má neobvyklé přání, aspoň v mých očích neobvyklé. Salát z okurky a papriky. Z okurky, papriky, rajčete a cibulky dělá vám šopák se slaným sýrem balkánským, ale on to chce jenom z okurky a papriky. Samozřejmě tu cibulku, jo. A bez sýra. Tak uvidíme, jak mu to bude chutnat. Takovéhle salát jsem ještě nedělala. Ale když si to přeje, má to mít. Teď si sloupneme tu okurku, jednak z toho gelitu, jednak ze slupky. Někdo tuhle okurku ze slupky naloupe, ale mně ta slupka nechutná, takže já ji oloupu i z té slupky. Tak, okurka je oloupaná. Sice když dělám okurkový salát jako takovej, tak tu okurku strouhám na nudličky, ale když to chce mít s tou paprikou, tak já to nastrouhám na kolečka.
Okurka je na kolečka. A teď si očistím tu papriku. Já vám nevím, co to je. Začaly teplý dny. A já dostala rýmu. Rýmičku! A vypadá to, že bude i kašlíček. Tak, půlka je nakrájená. Tak, druhá půlka taky nakrájená.
No barevný je to hezky. Barevný je to hezky. Posolím. Opepřím. To je kmín. Ale to nevadí, zase až tak moc jsem tam toho nenasypala. Teď budu pepřit. Takže máme posolenou, opepřenou. Raz, dva, tři lžíce cukru. Raz, dva, tři lžíce octa. Zalejeme vodou. Náš paprikovo-okurkový salát je hotov. Ještě koštnu. Myslím, že můžu přidat ještě trochu soli. Jo, ano, toto chtělo. Teď je to akorát.
Máš paprikovo okurkový salát. Dobrou chuť.